Politika zjevně bývá uměním kompromisu. Politici se často, nejen v debatách, zdráhají říct jasné ano nebo ne. V následujícím rozhovoru ale všem kandidátům i vám, pane senátore, v podstatě nezbyde nic jiného. Ano, my vám teď, pane Fischere, položíme společně s Martinem 15 otázek a opravdu bychom vás poprosili, abyste velmi stručně na to reagoval ano nebo ne. A na konci tady té série otázek se samozřejmě můžete k jedné z těch dotazovaných věcí vyjádřit obšírněji. Nemyslím tím na půlhodinovou přednášku, ale třeba dejme tomu v pár větách, to můžete rozvést. Tak začínáme. Jmenoval byste premiérem trestně stíhaného člověka? Ne, udělal bych všechno pro to, aby to nemuselo nastat. Jedním slovem, ano, ne. Mělo by Česko vyměnit korunu za euro? Ano. Podepsal byste zákon umožňující adopci dětí stejnopohlavními páry? Ne. Jste pro legalizaci marihuany pro osobní účely? Ano. Jmenoval byste ústavním soudcem bývalého člena komunistické strany Československa? Ne. Vyznamenal byste členy skupiny Bratří Mašínů? Ano. Mělo by se začít debatovat o zrušení takzvaných Benešových dekretů? Ne. Jste pro zavedení nadstandardů ve zdravotnictví? Ano, ale. Mělo by Česko zpřísnit podmínky pro prodej alkoholu? Ano. Měly by se zvýšit koncesionářské poplatky? Ano. Měla by se Ukrajina stát členem Severoatlantické aliance? Ano, až. Je Maďarsko plnohodnotnou demokracií? Ne. Měl by prezident jezdit elektromobilem? Kolem komína, ano. Bydlel byste jako hlava státu na Pražském hradě? Ano. Je Sparta lepší než Slavia? V tabulkách je Slavia lepší. Takže odpověď zní ano. No teď se můžete v pár větách tedy vyjádřit k jednomu ze zde zmíněných témat, k jedné otázce, pokud to chcete rozvést, pokud ne, samozřejmě můžeme jít dál. K tomu trestně stíhanému premiérovi bych chtěl říct, že vlastně to je téma, které se týká i téhle prezidentské volby. Když jdete na úřad a musíte jako občanka nebo občan prokazovat vaši způsobilost, tak často musíte přinést výpis trestního rejstříku. A v tomto případě pravidla u nás umožňují, aby člověk vlastně kandidoval a dokonce i na nejvyšší funkci. A některé důležité procesy, které by mu mohly hrozit, vlastně zmrazil nebo dokonce odsunul, přerušil. A to je věc, která zasluhuje pozornost. Tomu by se chtěl věnovat jako senátor, případně z pozice prezidenta bych rád, aby se tohle vyjasnilo. Není fér, aby člověk, který je trestně stíhán, nebo který je odsouzen, kandidoval na prezidenta. Respektive, aby byl jmenován premiérem. Rozumím. Na druhou stranu, dokud je trestně stíhán, je formálně nevinný. Ale otázka politické kultury znamená, že by měl sám se postavit stranou a říct, že očistí svoje jméno před nezávislým soudem. Jak byste jako prezident, byste říkal, že byste se zasadil o to, aby se to vyjasnilo? To znamená, co byste udělal? Například bych dbal na to, aby se právě politická kultura v naší zemi posunula tímto směrem. A abychom se podívali na některé předpisy, které s tím mohou souviset. Hostem volebního rozhovoru DVTV senátor Pavel Fischer.